pod vodou jak v akváriu, tady bydlí mladí žiju, hraju všemi barvami, proháním se s rybkami. Sasanky nad korály včera turnaj vyhráli. A kdo se těší na noční spaní? Já! A kdo nejvíc? Já! My si teď zkontrolujeme, jestli ty vaše mušle jsou pravé a nejsou falešné, ano. A potom tady se pěkně shromáždíte, abychom to mohli zahájit. Takže pojďte, prosím, postupujte ještě chlapci dozadu, ano. Děkujeme, ukažte paní. Výborně, není falešná, ano. Pojďte, je mořská. Ano, můžete, ukažte, výborně, můžete, tak, ano, skvělé, Teuška, co? Jste měli za úkol něco napsat, nemusíte to ještě volat, ale podívejte se, co se nám tady objeví. Je tady nějaká tajenka a ta potřebuje písmenka, vidíte to? Tady jsou takové malé čísílka, které vy jste měli na těch kouzelných pozvánkách, pamatujete si? Takže přátelé, začneme. Pamatujete si, kdo má jedničku maličkou? Maličkou jedničku. Zkontrolujte si ty kouzelné mušle. Kdo tam má 12? Kdo tam má jednu jedničku? Toto číslo. Jednu jedničku. Kdo má jedničku? Ukáž. To je 18. A tady jde! Prosím! Kolegyně, je to L. Písmenko L? Jo, pamatuju si, jak jsem skládala zkoušky. A je to klí? Klí. A kdo má dvojku, prosím, pěkně? Toto číslo, kdo má na své mušli. A je to? Č. Je Č? Č. Co to je? Klí. Já mám dvojku. Klí. Co to je za slovo? Klí. Klí. Č. Co to je? Co to je za slovo? Klí. Klíč. Klíč. Oh, to je klíč. Říkat už, kolegyně. Tak, máme pětku. Já. Lucinka má pětku? Lucinka má pětku. A co tam je? Co to je za k? To nesedí. Dáme tam E. Odem. Jo, je to K. K. Dobrý, v pořádku. K, pardon. Já jsem to špatně přečetla. Já špatně vidím, mám rozmazané. Takže písmenko K, kolegy. Děkuji. Jedna špatně vidí, druhé si. Ano, přemýšlím. My už jsme ty zkoušky skládali dlouho. Je to M. M, jako mami. Teď jsem se zastavila. A devítka, číslo 9. Kdo má devítku? 9. Já mám devítku. 9. Klárka. A jaké to máme písmeno, Klárko? Vytrž, vytrž. Je to Ž? Ještě těžké. A kdo to umí říct, to Ž už? Já mám Ž. Nekřičíme, nekřičíme. Já jsem se to naučila od babičky. Jedna šest. Jedna šest. Rudy. Co to je? Z. Z. A jedna sedm. Přátelé.
to jde tady? To no, je to no. No, no. Osmnáctka, 1-8, 1-8. Kdo má 1-8? Adamek. Adamek, co to je Adamku? Písmenko E. A 1-9 hledáme, 19. Jako Ema. E. Osmnáctka, ano, a devatenáctku, hledám devatenáct. Jedna, tvrdé I. Tvrdé I. Přátelé, je to tady. Oh, poslouchejte. A Elenka má tu trojku a to je... K. Výborně. A my to tam dopíšeme, kolegyně. K. Odemknutí pod mořských zkoušek naleznete na dně nádoby. Elence zatleskáme, protože ta je... Přátelé, je tady klíč k odemknutí podmořských zkoušek, na kterých my jsme. Naleznete na dně nádoby, ale kolegyně, to je skandál, protože my nevíme, jako na jaké nádoby. Jaká nádoba? Jaké asi tak nádoby? To je nějaký... Pozor! Nádoby najdete na místech, kde bydlí oblečení. No to teda nevím, kde to je. Kde ve školce bydlí oblečení? Dobrý den, prosím vás, máme tady ty dvě nádoby s tím balonkem, co s tím máme dělat? Takže jo, děti, už vím, co máme dělat. Volá mi pan profesor z moře, že náš úkol je přenést vodu v tomto kelímku sem do tohoto kyblíčku a pozor, až vyplave balónek nahoru, nalezneme klíč. Dobře, takže začneme tady od Klárinky. Pojď, Klárinko, prosím, naber. Jen tak, aby jsme nevylili, protože přátelé, je to velmi důležité. Musíme si dávat velký pozor, aby jsme nic nevyli. Tak. Se to trošku hýbe. Super. David nebo Samik? David, výborně. Davidku, velmi opatrně, soustředěně. Skvěle. Že asistuje, výborně, tak předej bráchovi. Samíkovi. Předej bráchovi. Už ho vidím. Už ho viděl? Ano. I já. Jo, počkejte si, sedněte si, jo. Výborně, příteli, předej to, kdo tam je? Sofinko, pojď na to. Máme ho! Slyšíte? Jo, to se dva.
Má to doplněné. Já to víme, co to nepostrátí. Tak, Dorotka. Kurec, studente, to máš úplně za jedna zkoušky. Tak, mořskou hvězdici nakreslenou, můžeš jít dál, pane Pepíku. Tak Domča, do misku. To tak může být. To není stejné. Co vy tady vyrábíte? My vyrábíme hvězdičky. Hvězdičky mořské, že? Lucko, počkej. Tak další obrázek, teďka ty olivně spočítej. No a ještě si tady dodělej to číslo. Jestli chceš, přepočítej ty koníčky. To byl centimetr, Věřuško, kousíček. Výborně, vidíš, to jak bylo bez ztráty. Super, tak ještě dva krávy. Uloš. Jednou se ztratila. Když už si byla rybu zase. Zaměř tak, jak na dolu. Tady. No pracujte, pracujte. Prosím. Uj. Normálně správně. Super, ty jsi tak šikovná. Z tebe už je opravdu školačka. Pracuj.
nahoru a dolů. Ještě jednou. Nahoru a dolů. A posledy. A dolů. Každý tam má svoje jméno a vy budete mít za úkol, protože tam je, spočítáme ty políčka, kolik tam je? Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct. Vy ještě dostanete tušku
vy budete do každého políčka zakreslovat obrázek. Musíte být potichu. Prostě potichu. Potichu, jo, takže. Oh, tam je ne, nenapovídáme. Tady je málo obrázku. Šest. Steffi? Tady čekaj. Já jsem se fotil. Dívejte se, kde to je. Myslíte? Ano. Ano. A třeba tam se. Pozor, tady se bude. Nikdo nic zvedat nebude. Očima se podíváme. Dobré, já budu odsouvat. Nebo dostaneš se. Je nádherně. Tak pojď. Je nádherně. Ty jsi šikula, Enčo. Já vím, co je.
Vlajky nad korály včera turnaj vyhráli. Kroutili se, vlnili se, za sukenky tahali se. Kolem mořských korálů tancovali pomalu. Pod vodou jak v akváriu, tady bydlí mládi žiju. Hraju všemi barvami, prohání se s rybkami. Korály jen blikali, signály jim dávali. Mračili se, zubili se, za mušličky schovali se. Koníci jen koukali, jak dělají na schvály. Pod vodou je v akváriu, tady bydlí mládi. Žiju, hraju všemi barvami, prohání se s rybkami. Rybky hezky plavaly, krabby na ně číhaly, žluté, modré pruhové. Dneska jsme se tu sešli před celou školkou, celá školka, všechny děti ze školky dneska, akorát kuřátka jsou u sebe. Aby jsme vám pogratulovali, protože pozor, tyto děti splnili včera podmořské zkoušky a normálně dokázali spát v noci celou noc tady ve školce. Toto je za odvahu, za spinkání ve školce přes noc. A já si myslím, že bychom jim měli všichni zatleskat. Borci. Jak to zvládli, borci, tam byl úžasný. A věřím, že vy ostatní to zvládnete příští rok nebo krtečci za dva roky třeba. A taky to zvládnete úplně stejně skvěle, jako tady ti naši taloši. Výborně. A teď bychom se rozdělili o ten poklad a dáme si šampáňo na oslavu. Pomalu.